aspoň na tom záchodě mám čas si v klidu počíst. Nadia Konvalinková, v dětském domově ji šikanovali. Trauma ze ztráty tatínka, proč se bálo vlastního otce? No, poměrně kvalitní content musím říct dneska, opravdu kolem nás všude, to je super. Ale víte co, já to ještě trošku šoupnu. Kdybych nedělal angličtinu, tak bych dělal marketáka. Já už jsem vymyslel marketingový slogan na Velvet. Poslouchej. Nějaká znělka tam zazní a pak. Velvet. Lepší než nic. Yo! The day has come. Jo, ještě přemýšlím nad tím, jak to budu stříhat, protože já jsem v životě nic nestříhal. A třeba ještě udělám nějaký cool střihy. Hoši, no, já jsem se rozhodl, není to blbý takhle, nejsem na to zvyklý, no. Rozhodl jsem se, že tohle video natočím v největším vedru, co může být, což nebylo rozumný, dal jsem si k tomu kafe, horký, samozřejmě, pochopitelně, že možná, kdyby se mi trochu rosilo čelo, tak sorry.